Dana Skalického jsme zastihli minutu před kvalifikací na Velkou cenu Slovenska. Dane, jak jste se těšil na Slovensko? Moc se těším, tohle je skvělá trať, je to rychlý. Tomuhle autu by to mělo sedět, což v Mostě se mi moc jako nelíbilo, ale tady ten Slovakia Ring pro to auto je skvělý, tak uvidím, no. Musím se s tím poprát a dát tam nějaký pěkný časy a potom zítra pozávodíme. Držím palce a těším se na rozhovor, kdy už nebude mít závodnickou helmu a popovídáme si normálně. S Danem Skalickým můžeme udělat rozhovor, když bude vidět a bude mu rozumět, protože už nemá na sobě helmu. Dane, jak se vám jelo? Dobře. Sice jsem nedal ty časy, které jsem chtěl, ale já tak jako mlžím. Mám starší gumy a počkám se na třetí závod. Mezi Mostem a Slovakia Ringem jste někde jezdil? Právě že ne. Byla taková další pauza, což se asi taky odráží na tom výkonu. Protože bylo Maďarsko, že jo, mezi tím jsem měl dvě dvanáctky vytrvalostní, takže jsem takový rozjetej. Na Red Bullu to docela šlo pěkně, tam jsme měli pěkný časy s Alpinou. A tady jako tady Slovakia Ring je těžká trať, technická, vedete několik stop a jako je to potřeba najít a nebát se toho teda takhle. Ještě. Jaká jsou tady úskalí na Slovakia Ringu? Jsou tady fakt dlouhý protahováky, jako z mýho pohledu asi nejtěžší zatáčka celého šampionátu, kde se opravdu potřebuje podržet plyn, vytěžit rychlost a projet si fakt rychle, což je ta dvojka pověstná tady za prvním horizontem, která se jezdí okolo 230, fakt pečí 215 třeba. A tam je potřeba to podržet a získávat tam čas, nebo takhle nestrácet ten čas a pak jsou na to navazují jako krátký vracáky, kde se potřeba fakt jako držet stopu, nést tam dobře, dobrý výjezd a fakt je to tady těžký. Ne? Co vás čeká zítra za závody? Zítra jedeme ráno sprint, to jedu s modrým bavorákem, jsem trojkou a večer jedeme vytrvalost hodinovou. Teda možná ještě pojedeme tříhodinovou, ještě se tady furt řeší partner do tříhodinovky, protože sám to nesmím. Protože musím po dvou hodinách povinně z auta ven. Takže byste jel dvě hodiny sám? No to nemá cenu, pojedu hodinu, protože hodina je započítávaná do středoevropské zóny, což potřebuji pro body, takže to musím odjet. A tu druhou hodinu, to nevím, no. Tak jel bych, kdyby se objevil nějaký partner do té tříhodinovky, tak bych jel hodinu a on tu druhou hodinu, ještě, tu třetí teda. Držíme palce, protože tříhodinovka se v letošní sezóně jede vlastně poprvé, tak by bylo škoda, kdyby bylo málo závodníků. Bylo, no, bylo, ale je tady málo závodníků, protože, jak jsem říkal, já sám to jest nesmím, já bych to klidně jel, ale nesmím. Takže když se neobjeví nějaký partner, což tam teďka tam jedná v Trevor Racingu, možná, že tam jako si někdo urodí, tak bychom rádi jeli, ale pokud ne, tak hold, pojedu jenom hodinu. No. Budeme držet palce, ať to dopadne. Děkuju. Děkuju, díky. Dane, vypadáš trochu unaveně, ale to je jenom zdání. Naopak, jsem si šel spravit kůň na závěr závodu a zajezdil jsem si hezky a pohoda, bych jezdil ještě hodinu aspoň, kdyby to šlo. Takže tu poslední čtvrt hodinu si užil. Jo, v týdně paráda. Auto blbě svítilo, takže jsem to trefoval trošku naslepo, ale jsem zvyklý. To moje taky málo svítí, tak já jsem na to zvyklý, mi to baví. Si jeden ze závodníků stěžoval, že vůbec nic neviděl, že to bylo šílený. Jo, no, nebylo moc vidět. Oni tam sice jsou udělaný světla, ale na tak třetině trati nejsou vůbec, tam je tma. A když to auto má už takový zašlý ty světla na, svoje a zalepený mouchama, tak už to moc nesvítí a místama není vidět, ale zase už člověk tady má něco odežděného, tak jako naslepo to trefí. Jako. Takže k dramatické situaci nedošlo? No, dvakrát jo. K jaké? No, přehlíd jsem ten Apex a byl jsem někde jiný, než jsem měl být. A ve 180 se to jako těžko koriguje, ale jako dobrý, zvládl jsem to. Tak už jsem si dával pozor. Gratuluju a děkuji za rozhovor. Děkuji.